co vy vůbec víte o Wakandě? Textilie, ovce, barevné habity. Uprostřed Afriky povstal jeden neobyčejný národ. Stojí na hromadě toho nejvzácnějšího kovu na zemi. Magická říše s výjimečnou civilizací. Jsem král Wakandy. A proto je mojí povinností, že se Vibranium nedostane do rukou lidem jako si ty. Touha po moci mívá blízko ke zradě. Dovolávám se svého práva bojovat o královský trůn a moc Black Panthera. Chadwick Boseman. Tvou výzvu přijímám. Jako nezapomenutelný marvelovský hrdina Black Panther. Megafilm v sobotu ve 20:20 na Nově.